Jenom ta prostřední je živá. Jenom ta prostřední, oka, velký. Oka, to ty ruky nejsou. To případě oka. Přivezli čerstvé teplé lístky do bufetu, to je nejdůležitější. Vybrala si los.
Takže zároveň máme odehráno. Takže Žďár a Modřice dozadu. Nevím, kdo je Žďár a Modřice. To jsem měl takové komunka, ne? No a víc, no. Milan, Žďár a dozadu. Ano, dozadu, jo, to je jasné. A 36. Chci si vrnout, já ty vzoru dobře přežává, díky. A 36. Retre a Křešany B se připraví tady. Let's go.